Dámy a pánové, vítejte u další části z naší Let's Play série na hru Need for Speed Run. My jdeme pokračovat, rovnou se pustíme do akce, tady vidíme zase nádhernou mapu Ameriky. Tak, a teď si podíváme, kde jsme skončili. No, jsme u San Francisca, ještě ani jsme v půlce cesty, což nevadí, protože čím delší, tím lepší samozřejmě. Tak, a čeká nás teď docela prná mise, určitě. Asi když uvidím benzínku, tak zkusím to, no, zkusím si změnit nějaký jiný auták, ale spíš počítejte s tím, že si nechám tato nádheru. Mustang Shelby. Jedem. Tak, já teď si budu dávat pozor na auta. Pohodě, tady hodím drift. Tak nehodím, protože mě zabrání v tomto policisti. Že by to ten drift teď vyšel? A tohle se dá, to se dá počítat jako drift. A benzínka, bye. Necháme si Mustang. Čau. Já bych ty auta nechtěl moc mít, hlavně startuj, na startu, ať. Tyjo, teď jsem tam dělal trochu chybu, no, tím pádem se mi to ztratili. Asi šanci na vítězství. Jen je to varání, možná berete trochu jako výmluvu, jo, u mě, ale není tomu tak, zkuste si řídit The Crew a potom si zkuste řídit v telefon. To auto je neovaratelný, to vám povídám rovnou. To auto nechce být ováráno, to je fakt jak Mustang v reálu. Prostě koník, myslím, ne v reálu, ale prostě koník. A třeba mu je taky další Shelby, konkurence, vole. Pořád rovně. Tak, tady to vzít prostředkem, teď to vzít po boku, pro jistotu. Jo, po boku. A tohle už se nedalo. Pardon, pane policista. No, super. Jeď. Vypadněte. To je, policisti musí. Chlupatí, tyjo, všude až na zády. To už jsem prohrál? Super, no. Ježíši, tohle to bude o nervy, to vám říkám rovnou. Tohle bude o velký nervy, ne malý. Honem, načítej, stage 3, dělej. Tohle bude o pěkný nervy. Jo, to se budu stresovat, nadávat, no. Nejvíc já tady hře štve to ovárání, to je fakt příšerný, to je hrozný. Jedem. Teď já zkusím natrefit to benzínku, jestli to půjde. I když já bych to dojel s 600 hru začát, tak bych to chtěl i dojet, ale... No. Uni! Pěkný fízde, tyjo. Čau. Benzínka. Dobré, jsme tady. Tak, a co si vezmeme za auto? Co jsem za auto? Dočne, to nechce ani náhodou. Ford Mustang SR, co to je? No nic moc Mustang, co tam máme dál? Mustang SRX. Tak, jestli ho zalíbí. Co tam je? Nějaký Ford Mustang ještě nějaký hezčí. Subaru Impreza, Mustang Shelby Nation, to máme teď, jo. Máme nějakou jinou barvu? Nemáme, to nevadí. To je pěkná barva tohleto. Tak, Shelby Nation. Ukaž ten Shelby Nation, ukaž jak ty pra. Ježíš, to nechce ani náhodou. Sakra, že by se si vzal nějakého Majora. Ukaž ty, to je Aston Martiny. Ukaž Aston Martina, ukaž V12. Ne, mi se to nelíbí. Tady není nic hezkýho, ukaž ty Ford GT, Ford Mustang Boss. No, není špatný. No, ne, nic moc. No, to už by šel. Lamborghini, vezme Lamborghini a to je ten závod, pak ho zase měníme. Vezmeme si červený, je to jedno. Jedem. Sice nemám rád moc Itálii, ale říš se to líp. To si musí nechat. A je pátor, že se pomůžeš s tím Mustangem, super. Mustang is best. Uhni. Ale jo, říš se to líp. A zůstanu si o Mustangu. Máte větší speed, no.
Dík, kámo, zachránil jsi mi hodiny. Tak a teď já musím přidat. Uni. To je fízlové pitomí, vždycky se do těch závodů tak připletou. Vůbec nic nevidím, dobrý, tady se jde středem, dobrý. Uni! Tam je, tak to jsem projel. Pitomí hodiny, jeď. Dobrý. Ach jo. Počkej. Drtr event, tam musel opak asi event, doprčit. Ty, tak tohle je onervitadle mise, stage 3. Všechny závody myši je úplně v pohodě a tady ten poslední nedám. To co je? Tak, pořádně musím protáhnout ty klouby. Tak, připravte se na to, teď to rozjedem. Teď budem nahypovaní, až to bude bolet. Už konečně opuště to se Francisco a jdem dál. Čím jsme to začali, tím to i dohráme, takže Shelby jede. Tu máme další Shelby, čau, měj se kámo, ty končíš. Já to beru tudy. Tak, tady to přejdem, tady to také driftem hezky, jede tě děj. Jo, to by šlo. Na benzínku serem. Já si dám jen na půl kvůli zkratkám. Jo, máme to vzít doprava a pak doleva. OK, to by šlo. Tak je ti děj. Nevím, jestli to kratší. Ne, není to kratší, je to další tam je. Dobré. Tak, tudy. Tak, to je to driftném. Ať. Jeď. Prosím, přidej. Koníčku! Tyjo, teď mi to doteďka předtím to ještě jelo rychle. Můj koníček zklamal. Ne, to víš já. To byste si přáli, co? Aby americká kára neodala vašim evropským sračkám. Jedem. Get moment, na to ti seru, kámo. Jedu. No tak, prosím, ale... Ale... 10 z 10. Americká kára to dohrála. Uhu. Complete. 11 minut a 31 sekund. V pohodě. Position 139. Juhu. Ty fízle jsou hrozný, tyjo. Fakt. Ty bych si člověk navstekal, až by to bylo. Tak. 500. Máme všetko. Jdeme na pokračujeme. 1000. Máme level 8. Jej. To je fakt super. Tak, já se continue the run. Nevím, jestli ty levy jsou k něčemu nebo ne, protože Need for Speed the run jdou poprvé, nikdy jsem nedohrál, a to máte jedno. A koupil jsem se jenom, protože byl levnej, stavím kolem stovky. Samozřejmě je to na originu a no, nic moc, no. Já nevím, jestli to na Steam, kdyby to bylo na Steam, tak bych si to koupil na Steam, ale já jsem se nedíval, jestli to na Steam. A za mnou jsou fízlové, super. Co mám dělat? To mi jich nějak moc ne. To mi nikdo neřekl, že se mám ujebat. Ty vole. No tak nic, no, vrakit. Tak mi vede zpátky na tráť a jedem. Ježiš, to trvá. Pum, tak sonar tohleto. Úplně normálně radar, sonar. No jenom z kraviny, to už máte jedno. Jedem. Ještě tady bude hezky problikávat tak duch, tyjo. No je, opáčte se to do mě narvat, fízle, hnusný. To tady prostě už střihnu. Juhu, ježiši, to je to ovládání. Tak tohle ne. Jedem. Přidej. Koníčku, tyjo, ty mě tady úplně normálně tady. Ty chceš, abych to projel, fakt. Ježiši. Pětný fízlové. Ne, ale vážně, jediné co vytknu tady Need for Speedku. Není grafika. Nejsou auta, to jsou skvělá. I ten nápad s tím přázání a ty pumpě, to je hezký, jo. Ale tohle to jako co?
To jsem jako... Já jsem... Dobrý. Dobrý, já jsem součástí plánu, já jsem v klidu. To řízení je na hovno. Dodge. Máčkáme, takže teď už si ještě určitě zadník. Bom. Co to byla, to byla šipka doleva? A týpek utíká, super no. Já musím mačkat mezerník, jak vůd, jo. Jak vůd se zmačká mezerník, enter. Hajzlové jedni. Běž, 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 běž. Jaj. No a panové, já se chci mluvit, a teď určitě uslyšíte mezerník, protože já to musím mačkat tak idiot. Nešlejte se těch zvuků, to je v pohodě, to je ten mezerník. Mačka, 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 mačka. Jako voca, smačkáme zarník. Mačka enter. On leze nahoru, to musí asi určitě smačkat, že jo. No, samozřejmě, mezarník, enter. No, dneska ho skopnu. A teď už běž, kámo. Tahle interakce je divná. Ale tohle není horrorovka, tohle je závodní hra do háje. Čme jednu... Tu. Enter. Šipka doprava. Mezerník. To je fakt nuda tohleto. Hele, Mac, čau Macu. Mezerník. Mezerník, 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 enter. Sakra, to je hrozně logická hra, na logické myšlení, ticho. Ježíš, to je polovina tohleto. Jelej. Nebudete mi nadávat v komentářích, že neumím řídit, dokud tu hru nevyzkoušíte sami, jo? Ono se to zdá jednoduchý, jo, úplně, ale zdání kleme, v této hře ano. V dokru to bude lepší, tam slibu. And her. Tak, kde jsme teď? Ještě pořád na začátku, ty vole, už bych jsem chtěl se posunout trošku. Aston Martin, Lamborghini, Gallardo a Porsche. Sakra. Aston Martin V12. Tak sválně porovnáme rychlosti. Top speed je 309, to je 3,9 sekundy, 4,3 sekundy, 34. Jo, no to má V12, a to pomalejší Lamborghini. Tarto berem kvůli rychlosti, jinak bych si asi vzal Porsche, protože to Porsche je mnohem hezčí než Lamborghini. Páni, už máme konečně hotový. Autolog. Juhu. Tak přidej, ale... Begin next stage! Páni, full HD rozlišení, jak v GTAčku. Wow. Dobré, hrajeme dál. Teď bude určitě loading, jasně, že ano. Ukážte mapu. Ale už jsme se docela posunuli, jo? To ne, že ne, ale docela velký kus. Už se těším do toho New Yorku, tam určitě budeme hrát, tam určitě PRM závod Delionu, jak ve filmu, určitě, já to vím. Ne, nevím, a myslím, že ani nepojedeme, ale to máte jedno.
jak já chci Mustang. Já vím, že hodně často budu mít semi kraviny, ale omluvte to prosím. Jo, my už jdem. Ten Lamborghini, to není Lamborghini, jo, to je hnus. Ale jedem. Ježiš, ta benzínka. No, to je jedno. Tady už je stejně super sport, takže my byste se nemuseli jet tady s tím. Tak, já doufám, že to ještě pedec s Mustangem, protože já bych chtěl. Když jsem to s tím Mustangem začal, tak proč nedohrát? Když ono to bude asi tak, že když čím dál budem, tak tím ty lidi budou mít lepší auta a abychom dohnali, tak budeme potřebovat tady to, no. To je víc možný, sakra. Já jsem si za začátek zrovna vzal to nejhezčí, ten Mustang. Jedem. Ale tam ještě nebyl ten, jak se vám ukazoval, ten, ještě to, ani ty barvy na ní nebyly. No, to vidíme. Jedeme. Tak, už jsme jen 4, jako zbývá 44 km do konce, to je v pohodě. A to byl Dodge, a Dodge je stejně výkonný jak Mustang, tak to by mělo trošičku jako... Ale... Juhu. Pojď. Čauši. Co je tohle za auto, to je nějaký fos, ale jak nási. Dodge, jedu. Nevím, co to bylo, jestli to bylo za Dodge nebo ne, ale vím, že za mnou je Dodge. To je to takový palce jako Dodge. Všechny auta jsou Dodge, to víš, že jo. Ježiši. Tohle byl Dodge, tohle vím, tohle byl Dodge Charger, to vím na 100%. Ale zbývají mi 2 kiláky do cíle. Já jsem tady za nějakým týpkem, to je v prdeli. Jeď. Teď je moje šance. Ne, není, protože tady mám stranou zatáčku a to auto prostě nedotáčí. Tohle není. Ježiš. Dip, sorry kámo, já nechtěl. 0,4 kiláku. 0,3 kiláku. A máme tu cílovou rovinku. Juhu. Dám na první pokus, tak to lol. Wow, level 8. Nice. Continue the run. Tak, se už bychom to ještě prtávám. Tak, tady máme asi záporáka, protože jestli se dobře pamatuju, tak to je ten na začátku, co byl. A je docela podobný Derinovi z Need for Speed filmu. To víš, že jo? On nám to auto ještě v cutscéně zničí. Najednou skončí cutscéna a máme opravený auto. Tak tohle, dámy a pánové, nedává sebemenší vůbec žádnou logiku. Jenom to, že já to darvu do kaktusu. Ale když to já naru do kaktusu, tak vole, úplně hned rozbitý okna a všechno nemůže jít dál. On to mi narve v cutscéně. To je jedno, je to součást příběhu. Takže auto máme úplně nepoškozeně, nepoškrábaný. Jenom my prostě teď musíme uhánět jak idioti, narvat to do nějakých pitomých kaktusů a řídit se, tyjo, 200 kiláků v hodině. A když neuřídím Mustang, tak proč by měl uřídit tohleto? Sakra, tohleto je fakt nemožný. Jedem. Hlavní je, že se posláme nahoru v těch žebříčcích a já ještě zatím to tak si dávám. Ačkoliv už na to nemám. Ačkoliv mám nervy úplně v háji, protože ta hra je úplně na mě moc hardcore s tím závodnictvím.
Tak, přidáme trošičku nitro. Juhu. Tak, máme 44 sekund na další checkpoint, což je nice. Zkusíme drift. Tak. Jedem. To, dáme pojmo, ta hra je fakt hodně obtížná na mě. Takže možná to bude tím, že dekor je moc arkárový. To bude možná tím. Třeba se takhle, jak se ovládá Need for Speed, má ovládat správná závodní hra. Ale já říkám, moje první závodní hra byla The Crew, tak tím pádem po mně nic nechtějte, že jsem špatný. To já nemůžu. Jerem. To kolikrát ještě řeku to slovo jerem. Já už teď vidím ty lidi, co si za počítačem hrajou hru. Kolikrát, když na slovo jedem, tak se napije. A nebo co si za počítačem, když vždycky řeknu jedem, tak si trhá vlasy. Já už to úplně vidím. Run position, 129, což není špatný. Ale ještě jsme se dostali pod stovku, tyjo. Už bych to chtěl pod tu stovku se dostat. Kolik jich vůbec začínalo? To bylo 200 nějak tak, ne? No, to je jedno. Dáme si continue the run. Nejlepší je, jak já mám úplně nejvíc epický intro, úplně takový úplně random intro zasložený ve střihovacím programu a úplně nejlepší intro a potom takový noob tý hře. No, no. Já jsem neřekl, že půjdu závodní hry, já jsem řekl, že mi půjdou hry sám na Steamu a já teď nemám Steam, takže... Dotočíme The Crew, no. Zkusíme jinou Gamesu, ještě lepší. Tak, máme tady nějaký jiný povrch a pochybuji, že by se řídili ty auta stejně na každém povrchu. Jako v The Crew, tam to měli lépe propracovaný tohleto. Porovnávat hru z roku 2008 a hru z roku 2014 nebo 15 nebo z jakého roku je The Crew. To chce odvahu. Ale jako mě to prostě, koukejte na to řízení, to je prostě na ně moc hard. Fakt, tohle to bude na dlouho. Tady máme Nissan 370, jeď. Tak, to před náma, nevím co. Tak, jinak Nissan 370 se ne, jo, jenom 350Z. Což máme tady další Nissan. Tyjo, ten Nissan nějaký rozšířený, úplně mám chuť si ho koupit, fakt, že jo, tyjo. Nastra, tak si zpátky svůj Mustang. Já chci zpátky svoji americkou káru. 5 kiláků do cíle a já jsem za nima. Já jsem tady všichni, to se cení. Jeď. 4 kiláky do cíle, ještě zbývá předjet 5, sakra. To nedopadne dobře, tohleto závod, to ještě budu opakovat. Tohle budu ještě hodněkrát opakovat. Jedem, honem, prosím. Sakra, netrýte si vlastně tím počítačem, neřekl jsem to sváně. Já hlavně nevím, co dělat, když takhle driftnu v této hře. Některý stačí, že otočím, dám šipku doleva a on se zase natočí zpátky. A je. A nebo jestli nám jenom jet, to fakt nevím. Hej! Pojď se němu stanko, dámy a pánové. Tak jedeme. Honem. To stínem. Ne, tak nestínem. Úní. Pocum. Níž jsem 370, sakra. Kolik zbývá kiláků? 2? To je v pohodě. Když jen špovat tady toho blbečka, tak to dáme. Tohle co byl za drift. Jdem. Tak, jsme 10 se tím, no také předali jsme 10 z 10 lidí, což je fajné, takže tím pádem už nám jenom čeká tady to nádherně a rychle dojet, hlavně bezpečně, ale nechal se před tím Nissanem 370Z.
Co v cíli? Driftík nakonec. Juhu, completed. Ta zbývá nám 5 minut do konce. 5 minut. Fuh. Tak, úroveň 9, takže se postupuji už dvě úrovně, jasný, chápem, to dobře. Prospekt 100 XP. Jinak možná si říkáte, teď si nasraný, jsou doba je víc, než jsi byl včera, nebo než jsi byl v jiném díle. Jo, protože já jsem ten závod první s policistama hrál kolikrát? 6krát? Pak jsem si řekl už 14 cenu, že je půl hodiny video jenom o tom, jak tam bůrám s těma policistama, takže jsem to smazal a natočil jsem to znova. Takže tohle jsme docela dali, jo, rekordním časem. Ale nechci to hnusný Lamborghini. Kup si Lamborghini a natáhni nový džíny, vole, fakt. Mám rád Italy. Italové jsou hrozní. Ale těším se zase pro Elite Italy, to bude stát za to, kooperace s Dwayneem, to beru. Gain 6 position. OK, já se tady zajedu na benzínku. Hele, můžeme si vzít Mustang, jeď. Tak, jak si zajedeme pro náš Shelby. Kolik má to Lamborghini? To má maximálku 307, hele, kde by tady? Tohle to má kolik, to má 290, to je pomalý. Potřebujeme něco rychlýho, fakt něco hodně rychlýho. Ty bavoráci 306, 299, 304, 314, 314. To bych chtěl něco rychlejšího. 307, 200, tohle má kolik, 325. To je nic třeba za auto, fuj. 314, 306, 303. Samozřejmě. A k stříbrnou barvu a jedem. Tyjo, já už to viděl, to se s tím autem nebudem dávat. Ale jo. Je to prostě Mustang, upaluje, nebo takhle, musí. Jo, tak nemusí, když vezničím. Bože, tahle hra bude o nervy. Jeď, předjeď toho meka. To ten drifting v týhle gamese, to je hrozný, jeď. Ale prosím, 4 kiláky dokonce a já se tady paru s nějakým SUVčkem. Co to je, tyjo? Je SUVčka rychlejší než Mustang. Ježiši. Jeď. Tak, to dáme. No tak. Zaber! On se toho chvilku tráš, tam musím potom tady to trošku zpomatuje, no. Dobře, takže tohle to budeme brát, že nemají špatně udělané to řízení. Budeme to brát tak, že to není k arkádový řízení. To si mi zdá lepší. Takhle to brát. A samozřejmě vy víte, že já jsem ještě normálně jakože přímo závodní hry, když se nepočítá arkáda, nehrál. No tak, ale přijdej, prosím, přijdej. Fuck. Jo, ty vole, dámy a panové, 6-6 a auta jsou za mnou. Ten Mustang je lepší než Lamborghini. Přijdej, ale prosím. Bavoráček. Já se modlím, aby to ten bavoráček někam narval, a ne jako já. Dávaj. Padej do toho, ale ne. A tak restart. Restart slav 3. Všechno je v totální parádě. Tak.
jeď, čili. Čau. Jen se snaž, ale neuděláš to. To ale jak pískej ty pneumatiky, to je hodně hezký, přidej. Tak, máme kapotu, to je nahusný. Ukáž? Ježíš, ten Mustang vypadá před nádherně a ta vidím cíl, oba se kochat. Čeč, bavoráček, tak výkonej, co? Complete, 9 minut, 54 sekund. Parant position 113. Oh yeah. Jo, měl bych se trošku uklidnit. Tak, konečně. Continue the run, na to už kašlem. Dneska už je to kašlem, já se zase vrátím do menu. Ale zajímá mě, kam se podíval ten Mustang. Protože... Teď to bude mít zase znovu, že jo? Ne, tady máme tady to. A mě by zajímalo, kde se nad tady ten. Mně se tady ten líbí víc. Jako... Kde tady ten hají, kde tady ta šmida sehnat, to fakt nevím. Sachti, co to znamená? To je zvýšení nebo snížení? A co? No. Vůbec nechápu, co se jedná, to je jedno. Je tady taková ta stříbrná barva, jako ve filmu? To je, ono se to musí načítat, chápete to? Ale tohle je pěkná barva. Ve filmu byla nějak taková, ne, byla stříbrná s modrýma proužkama. No to mám, to je jedno. Tak, to máme jedno. Já bych vám chtěl poděkovat za to, že jste zvedli tady to Rage video až do konce. Kolik tu máme stupňů? Hodně, asi 23 nebo jak tak, no to máme jedno. Doufám, že dáte like i potom po těch nervech, co jsem tady dělal, po tom Rage. Budu se příště klidnit. Vezmu si tam asi i větrák. No. To je vše, co bych chtěl říct. A u dalšího videa třeba z Need for Speed Run nebo jako jenom zatím nazdár, anebo ahoj, nebo like povinen.